Takže čau lidi, já vás vítám u nového videa a jako každou sobotu ve 13:15, tak i dnes tady máme další díl z kariéry trenéra a já hned takhle na začátek vám samozřejmě vysvětlím ten název. Pohárový díl plus posila z Česka a Slovenska. Nějak takhle by se to podle mě mělo jmenovat a já vám teďka ukážu ve hře, proč se to takhle bude jmenovat. Najdeme si tady klasicky na kalendář a jak můžete vidět, tak první zápas v dnešním díle bude proti Fulhamu a bude to MFA Cup. Takže to bude první pohárový zápas, bude to doufám zajímavý. A hned druhý, hned tady, jak můžete vidět, já nevím, jsou to jenom 2 dny pauza tam bude a hned tam napálíme druhý pohárový zápas, což bude fucking finále v Carabao Cupu proti Manchesteru City. Jak můžete vidět, tady jsem hrál zápas proti Stoke City, který je v této lize, oni byli druzí a já třetí, nevím jak je to teďka po tom zápasu, každopádně jsem vyhrál 1-0, byl to totálně lucky goal ve 4. minutě zhruba, takže já jsem fakt moc rád, že jsem to vyhrál, byl to docela tryhard zápas, byl to těžký zápas, no a hned tady obden, tak hrajeme proti Fulhamu, takže právě se Stoke City jsem musel mít trošku slabší sestavu a doufám, že hráči už se teďka odpočinuli na zápas s Fulhamem. Potom za 2 dny, jak jsem říkal, proti City finále, no nebude to teďka dobrý na tu jejich kondici. A druhá část názvu bude něco jako posila z Česka a Slovenska a to vám taky hned vysvětlím samozřejmě. Jak už víte, tak já bych chtěl strašně moc nějakého Čecha a Slováka u nás v týmu. Stejně jako vy v komentářích mi taky hodně píšete tipy na Čechy a Slováky, který bych mohl koupit. Takže toto přestupový letní období bych chtěl vyřešit. Nějaký dobrý český nebo slovenský přestup do našeho týmu. Já vím, teďka tady máme toho Václava Černýho na levém křídle, ale upřímně nehraje mi moc dobře, jo? Nebudem tady nic si nalhávat, prostě nehraje dobře, protože jak je to ten levák a hraje levý křídlo, myslím, že ještě nedal ani 1 gól a to už má odehraných několik zápasů u mě a ne, že by neměl šance, má hodně šancí, ale prostě se mu nedaří v té koncovce, takže nejradši bych přivedl někoho jiného. No a to rozhodnutí, koho přivedeme, bude jako vždy na vás, takže teďka dávejte velký pozor, protože já jsem si tady udělal takovej výtah českých a slovenských fotbalistů, který bych teoreticky mohl přivést do mýho týmu a někoho z nich bych určitě přivést chtěl. Který posty bychom potřebovali posílit, taky určitě levý křídlo, střední obránce a možná golman, protože McLaughlin už nám tak trošku stárne. Takže tady mám takhle ten výtah, jak jsem říkal, máme tady Skalák, Simič, jo ještě takhle na začátek. Kdybych náhodou četl nějaký slovenský jména špatně, tak se omlouvám, já úplně nejsem v tomto zběhlej, takže no když tak to prosím omluvte, ale můžeme pokračovat dál. Tady Pokorný, Liftner, Kalas, Jugas, Brabec, Zima, Vantruba, Rodák, Plach, Maroši, Jakubech, Valjent, Vávro, no pěkně no, Guillaume, fakt tohoto ani neznám upřímně, nebo Guillaume, nevím, Níňaj, Koubek, Kolář, Zmrhal, Sýkora, Krejčí, Spálek, toho už jsme tady měli minule, Matúš Bero, samozřejmě vím, že za českou nebo slovenskou repre hrají i lepší hráči, než jsou právě tito, ale buď bychom na ně neměli, anebo už jsou moc staří, takže užil jsem to na tento výběr a já teďka po vás potřebuju, abyste šli hned dolů do komentářů a napsali tam jména 2 hráčů. První by byl někdo z Česka a druhý by byl někdo ze Slovenska. Nejlepší by bylo, kdyby každý hrál jiný post, aby jsme opravdu mohli pořídit oba 2 a to jsou asi jediné moje podmínky takový. Takže budu moc rád, když půjdete fakt dolů do těch komentářů, napíšete tam svoje tipy, já se tím zase nějak prohrabu klasicky a vyberu 2 nejlepší hráče, kteří by mohli náš kádr posílit v létě. Doufám, že jsem vás tímto začátkem neunudil, byl to hodně dlouhý začátek, ale teďka už se teda vrhneme do dalšího zápasu, který bude proti Fulhamu a bude to, ani tady není napsaný, jo to je opakovaný zápas 5. kola, minulý zápas evidentně dopadl remízou, takže teďka je tady opakování FA Cupu, no a uvidíme kdo postoupí. Ještě předtím teda si tady budu muset trošku pozměnit tým, s tady tímto jsem hrál ten minulý zápas proti Stoke City a no, Černý ví, trošku si odpočinuli, ale není to úplně ideálka. No já je tam asi hodím a potom v průběhu zápasu to zase nějak vystřídáme. Dobře, nějak takhle bych to zhruba nechal. Máme ještě tady na lavičce třeba Gomeze nebo Renata Sancheze, který můžeme potom použít v dalším zápase, pokud si teďka ještě trošku odpočinou. Jak jsem říkal na začátku, máme tam bohužel jenom 2 dny na nějakou tu rehabilitaci, takže to bude teďka docela těžký, ale doufám, že postoupíme, respektive tady, že postoupíme a v dalším zápase, že budeme mít titul v Carabao Cupu. Zase nám tady sněží, doufám, že se to zase nebude trošku plíst ti hráči s tím sněhem, jak v minulém díle. Já doufám, že to bude v pohodě. A uvidíme, jestli to bude našim hráčům nějak klouzat, nebo jestli to bude úplně v pohodě. Zatím ale teda Schürrle z pravé strany, dobrý centr. Ta hlavička teda byla hodně špatná. No, oho, do břevna. Kámo, to byla velká šance hned na začátku od hráčů Fulhamu. No, tak to byl hodně špatný zákrok. McLaughlin naštěstí drží. Lála, dobře, Černý pěkně vybojoval míč a teď může dopředu, ale je unavený. To je tak strašný, když už ve 20. minutě máte prostě unavený všechny hráče. Máme tady poločas, vystřelili jsme celkově 4krát, ale ani jedno nebylo na bránu. Myslím, že minimálně 3 aspoň střely nám zblokovali. Fulham má 3 střely a 2 z toho na bránu. Zatím teda se jim daří rozhodně víc, ale ke konci poločasu už jsme se taky dostávali trošku dopředu, tak snad nám to vyjde. Dobře, Timothy ví, spas mě. On to překopne. Ajajajajaj, chlapci. A Davies. Docela dlouhá přihrávka, ale on to doběhl. Klička nějaká, centr Václav Černý. Fabricio zachytává. Nebyla to moc dobrá hlavička, byla doprostřed brány. No nic, nejspíš budeme střídat. Hráči opravdu jsou strašně moc unavení. Tady Robson už nemá skoro nic, tak tam asi hodíme Mumbu. A hodilo by se mě to dopředu do někoho rychlejšího. Co kdyby jsme zkusili Vajka místo Václava Černýho? Takhle je prohodit, co myslíte? No, trošku to tady prohážeme. Vím, že ti hráči nehrají teďka na svých postech, ale já hlavně potřebuji někoho, kdo má vůbec nějakou energii ještě. Což je teďka pro mě důležitější než to, že nehrají na svým postu. Snad to takhle bude fungovat taky. Jinak zatím v druhém poločase jsme rozhodně lepší, rozhodně máme větší držení míče, dostáváme se do lepších šancí, ale jako nevychází nám to úplně v té koncovce, no. A ta finální přihrávka, dělám obrovské chyby, jsem zase nerozehranej, jako vždy. Tak jdem, nastartuj Daviesy, nastartuj, tohle bys mohl ještě obejít, ne, trošku. No, sice na 2krát, ale obešel. Guč! Kurňo! Toto kdyby trefil, tak... Ježíš, ale to nebylo tak špatný. To mohl dát, to mohl dát. 84. minuta a taková tutovka nevyužitá. Jej. Mumba, Guč. Timothy V. Na Vajka, bum! Zase doprostřed brány. To už není možný. Já vím, že nepoužívám to time finishing, že bych měl možná začít, ale já to neumím používat, já bych to trefil vždycky na červenou a to by dopadlo ještě hůř, takže proto to nepoužívám. Ale toto už je fakt šílený, toto je strašný. Bude tady konec, no, a teďka uvidíme, jestli bude prodloužení nebo co. Jo, pokračovat ve hře, máme prodloužení. Guč, tak pojď. Seš z lavičky, můžeš to rozběhnout, můžeš mě zachránit, poprvé jsi to totálně podělal. Vajk! Já jsem to chtěl ještě přihrát tomu Oninovi do nohy, ale nevyšlo to. Už jsme je aj přestříleli, dokonce celkový střely na bránu a i střely jenom pouze a furt nic, furt nic. Davies, Vajk a Guč, Guč. Opět přihrávám radši, protože bych to jinak nedal. Děláte si ze mě, co to mělo být? Co to mělo být za střelu jako? No! Poslední 4 minuty a 10 do penalt. Penalty, jak víte, neumím kopat, takže... ještě McLaughlin teďka zachránil, ale nevidím to dobře. McLaughlin na podruhý, pěkně chlapče. Já tady nemám pravý křídlo, jako? What? No! Vajk, Vajk! Půl minuty před koncem. Vajk, díky bohu. Díky bohu. Tolik nevyužitých šancí jsem měl. Já musím být úplně blbej, že jsem nedal tolik šancí. Ale teďka Vajk. Dobře. Jako docela se mu tam lepila ta 23 na paty. Jak to trefil. Pěkný, pěkný gól. A hlavně strašně moc důležitý gól. Teďka už snad té půl minuty to udržíme, ne? Ježíš, pryč s tím, odkop... Ne! McLaughlin, co to chytil? Strhující, úžasný, úplně mega konec zápasu. Vajk, spasitel, McLaughlin, druhý spasitel. Wow, chlapci, respekt. Teď se bojím strašně moc dvou věcí. První je, že toto video bude extra dlouhý, takže za to se předem omlouvám, jestli bude mít zase přes 20 minut, ale... Teďka jak bylo to prodloužení, na začátku jsem kecal, teďka taky zbytečně úplně kecám, takže omlouvám se, jestli to bude moc dlouhý. A druhá věc, jaký budou mít teďka kondice chlapci. Kruci, mají těsně nad půlku a to se mi vůbec nelíbí. OK, takže jsem to poskládal takhle, hned na začátku budeme hrát tady s Vajkem, který v základu nahrál už pěkných pár zápasů, ale v minulém díle nás zachránil, takže si myslím, že si zaslouží takovouhle odměnu. Zároveň Timothy V má prostě strašně malou kondici, takže toho bychom tam mohli dát třeba před koncem jako takovýho super saba. První pohár, který můžeme vyhrát v této sezóně, jak můžeme vidět podle tabulky, tak nedostali jsme se tam úplně pěkným způsobem. Jsem zvědavý na soupisku Manchesteru City. Hned tady vidíme dva hráče Reálu, Casemiro, Isco. OK, tak to si i počkáme na tu soupisku. Ederson, Fernandinho, Kompany, Laporte, Alaba. Takže Alaba je tam novej, Casemiro, Isco. Nevím, jestli ještě někdo, myslím, že to bude asi všechno. Ale tak chlapci, když budeme pečlivě bránit a využijeme nějaký protiútoky, tak bychom to mohli uhrát, ne? Říkám pečlivě bránit, ne, že hned z první akce tady bude mít Isco takovou šanci. Vůbec, nesmíme je pouštět takhle blízko. Kevin De Bruyne, Sané. Je to něco, je to fakt něco hrát proti takovým velkým týmům. Už se těším, jestli postoupíme do té Premier League teďka hned po sezóně, že bychom si mohli zahrát proti velkým jménům. Ale to se teprve dozvíme, no. Máme tady zhruba tak březen, takže zatím ještě to není nic rozhodnutý, ale jsme zatím na docela dobré pozici v lize, takže máme nějakou šanci. A neříkejte mi, že se netěšíte na to, jak budeme hrát proti City, Chelsea, Tottenhamu, Liverpoolu, Arsenalu, United a dalším takovým topovým týmům. Vajk a až na Daviese. Ten musí Alabovi přece utíct. Zkusíme takhle? Ty, to nebyl špatný pokus. To je asi Václav Černý, jak vidím, jak říkám, on prostě to zakončení nemá moc dobrý, takže nejspíš kvůli tomu bych chtěl koupit nějakého nového Čecha nebo Slováka na levý křídlo, ale tak zatím teďka tu půl sezónu si tam odehraje, no. Zajímavý centr od Saného. Sterling těsně netrefil bránu, ale ten náš obránce, jak tam prolít. Nějaká trojka, nevím úplně, kdo to je teďka, ale... Obávám se Sterlingu, že toto měl být gol. Fernandinho hraje na pravým obránci, což není jeho klasická pozice. Možná ho tam přesunuli kvůli tomu, že teďka koupili toho Casemira. Uvidíme, co teďka Sterling. Jestli... No, Kun Agüero! McLaughlin chytá. Pěkná šance, ještě ale nekončí, protože stále má tady City rohovej kop. Bum, pryč. Dobrý. Václav Černý. Vajk. No dobře, dobře si tam Gomez naběhl. Tak vítej chlapče. Přímej kop. Jaj. Škoda, že se tam neprotlačilo o něco líp, ale obrana ho ještě stihla doběhnout. A uvidíme, no. Renato Sanchez. Je to takhle, jako je to dobrá pozice, ale já se bojím, že to nestihne takhle padat rychle ten míč. Ježíši, nebylo to vůbec špatně kopnutý, upřímně. Čekal jsem, že to bude horší. Meguč, že bychom zkusili nějakou střelu zpoza vápna. Doprostřed brány zase Ederson zachytil. Za pár minutek nám bude končit první poločas a musím říct, že jsem rád, jaký máme předvedený výkon teďka v tom prvním poločase. Vůbec jsme se nebáli chodit dopředu, zároveň obrana pracuje docela dobře až na to jedno propadnutí, jak to tam Sterling netrefil. Jsem docela zvědavý na statistiky, které jsou určitě hodně vyrovnaný, až teda na držení míče, což mě až tak netrápí, ale střely na bránu 2-2, celkově střely 4-4, to je dobrý. No, hned na nás najelo City ze začátku a já jsem špatně odehrál míč od brány. De Bruyne střílí, McLaughlin chytil, nebyla to těžká střela, taky to trefili do prostředka stejně jako já vždycky. Kun Agüero do tyčky a teď už musím fakt odkopnout. Tady ty moje rozehrávky na krátko, to je prostě zlo. Dobře, to tam fakt prošlo, jo, to jsem ani nečekal. Zkusíme to na Daviese. Dobrá hlavička na to, po jakým to bylo centru. Ne, že by byl ten centr špatný, ale byl hodně těžký. No, pryč. Opět McLaughlin chytá. Já mám obrovský problémy před tou bránou, tam vždycky to pošlou na Agüera, ten to někomu zpracuje zpátky a já už si s tím neporadím, ale toto je obrovská šance, vajka. Bum! Haló? Jak to, že to nedal? Jak to? Asi to bylo chycený, no, Ederson, pěkný zákrok, ale toto musíme proměnit, chlapci, přece. Ještě teďka Matthews, Gomez! Špatná střela a Gomeze nejspíš rovnou i vystřídám, protože už je hrozně moc unavený. Hodíme tam Ounina a uvidíme. Ještě máme furt toho Timothy Víha na lavičce, který ho můžeme po případě ještě využít, ale tak teďka uvidíme, jak zahraje Ounin, třeba nás potahá trošku vepředu. Vajk, Renato Sanchez levačkou nad bránu. No, kdyby to trefil svou silnější pravou nohou, tak to dopadne rozhodně o něco líp. Dobrý centr od Saného, Bernardo netrefuje. Posledních 10 minut zápasu a velká šance od hráčů Manchesteru City, naštěstí zase. To prostě jim to levý křídlo, nebo respektive pravý křídlo neumí zahrát asi dobře, mají zakletý nějaký. Nejdřív tam netrefil Sterling, teďka Bernardo Silva. Já asi vystřídám. Co to bylo? Co to bylo, McLaughlin? Takovej zkrát? Dal ruku, ne? Hádám. Mimochodem, a z toho bude pecka, že? To si děláš srandu. To si děláš srandu. Agüero, kam to dáš? Doleva? Vedle to dal. Ale to si děláš srandu, že ten McLaughlin takhle vyběhne a vyboxuje to úplně mimo vápno. A já jsem ani nedržel vyběhnutí golmana, to on udělal sám od sebe. Zabugovaná FIFA, tyjo. Naštěstí to aspoň Agüero netrefil. Ale kdyby to dal, tak to je šílený. Dobře, Daviesi, spasiteli. Bum! Uhu! Come on! Střely, vedeme 9-10. Teďka stačí posledních 5 minut a udržíme vedení a vyhrajeme finále Carabao Cupu. Tak pojďte, já dám ultra defenzivní, nebudu se s tím vůbec sráti a musíme to sakra udržet. Václav Černý může dopředu a pěkně se tam prohodil ten míč. Stejná šance, jako to bylo v prvním poločase, jen teďka Davies se tam nedostal k té hlavičce. Meguč netrefuje bránu, ale to byl poslední šance tohoto zápasu, takže vyhráváme svůj první pohár v této sezóně. Krása, krása, co jiného na to říct. Vítěz, yes chlapci, yes, paráda. No a jak vidíte, změnilo se nám pozadí, takže další zápas už bude proti Monaku, ale to si necháme na další video. Já vám strašně moc děkuju za zhlédnutí tohoto videa, mě to strašně bavilo natáčet, oba dva zápasy byly úplně úžasný, protože vlastně první jsme vyhráli až v prodloužení, kdy Vajk dal skvělej gol po úniku a potom McLaughlin nás zachránil. Druhý zápas zase byl, že vlastně těsně před koncem tam McLaughlin udělal obrovskou hrubku a Agüero nedal gol z penalty, potom v protiútoku hned Davies tam napálil pod břevno. Oba dva zápasy jsme vyhráli takhle těsně prostě před koncem, těsně před penaltama, což je úplně prostě asi to nejlepší, já mám hroznou radost, že se to povedlo, ale já budu strašně moc rád, když mě hodíte do těch komentářů, jaký hráče ty český bych měl koupit, nejlepší fakt bude to levý křídlo, střední obránce nebo golmana, po případě levý křídlo nebo levýho záložníka, to až tak nezáleží, ale teďka už to teda opravdu ukončím, vy se mějte moc pěkně, no a zatím čau týme. The truth will break your chains, we have the key.